lidi, já vás vítám u mého prvního let's play na hru Mafie 1. Tahle hra je moc dobrá, abych se přiznal, tak jsem ji nedohrál. Dohrál jsem jenom dvojku, jedničku, neříkám, že jsem ji nehrál, ale nedohrál jsem ji, takže jenom jsem ji hrál chvíli. Takže já vás jenom chci upozornit, že když se mi to načítá, tak to tam křupe nějak, tak doufám, že vám to tolik nebude vadit, protože jinak je celá hra v pohodě, jede mi to na nejvyšší detaily, prostě bez lagu, ale jenom to načítání, tak doufám, že vám to tolik nebude vadit a já nebudu dál zdržovat, dáme nová hra. Vidíte, jak to křupalo, tak a je tady první animačka, bude jich víc samozřejmě, skoro pořád budou, takže si užijte. Detektiv Norman, můžu si přisednout? Omlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Cappuccino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy, ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Mám prostě svý osobní důvody, proč s touhle organizací nechci mít nic společného. Není to ovšem jednoduchý odejít jen tak z tohohle biznisu. Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kulkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive? Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádný ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo, proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. Tak. Další animačka bude za chvilku. Podzim 1930 a teď bude další animačka o jeho životě, bude vyprávět a tak, takže užijte si to zase. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepej gouslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Najednou jsem uslyšel pekelnou. Do hajzlu same! Já to koupil! Do hajzlu, kurva! Nežvi a dělej! Je tady auto, to zvládne! Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč, a když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat, než skončit dírou. Dělejte! Honem!
Kam to bude? Pryč. A doufám, že seš zatraceně rychlej. Rychlejší než tady sám. Bylo mi jedno kam, hlavně pryč od chlápků, co byli v patách mým novým zákazníkům. Teď mě dobře Je poslouchej. tady ta mise. Musíme se třást, ty hajzli za námi. Doufám, že mi nebudou překřikovat ty zvuky, ale vím, co musíme udělat. Musíme ujet tady těm chlapům, co nás tady honějí. Už se mi minule povedlo během 5 sekund, ale teď to určitě nebude tak krátce, protože to byla náhoda. Ale prostě musíme nějak ujet. A vypadá to, že už jsme jim ujeli. Ale ne. To si myslím, že ne. Ale nic už neslyším, takže Jestli se z toho chceš dostat se zdravou kůží. možná jo. Zabiju vás! Tak ne. Já nechci umřít. Tak nechci, ale já to nemůžu, že se dostal do tady toho debilního problému. Do prdele, já Řidič teda dobrý nejsem. Tady napálím do každého sloupu, který je přede mnou. skvěle! Máte je z krku. Jo, máme skrbu. A teď kam může to chtět? No, to si dělal jsem. Málo jsem se převrátil. Odvez gangstry do Salieriho baru. Tak dobře. Jedeme. To bude hardcore tohle, protože já moc řídit neumím. Ale tohle hra mě prostě baví. Je to moc hra. Má to libový příběh, dvojka sice je lepší, ale dvojku jsem nějak nemohla jsem ji nainstalovat, protože mi nešla. Nainstalovala jsem ji a hodilo mi to chybu. Ale jednička je taky dobrá, tak doufám, že si užijete jedničku. No a teď, než tam dojedeme, tak si můžeme povídat. Chystám se ještě točit, nevím jestli z Minecraftu, ale to víc ne, protože to mě ani tak nějak nebere ten Minecraft. Jedině, že byste chtěli, to možná pak už jo, to mění všechno, když byste chtěli vy. Ale já jako sám od sebe to točit nebudu. GTAčko už vůbec ne, protože se mi to buguje se mi tam zvuky a ještě k tomu mě to nebaví, takže to by moc nebylo. Ale chtěl jsem točit Duma, ale jelikož z nich točí teďkon Storm, tak myslím, že by to bylo takový horší. Takže až Storm dotočí Duma, tak budu točit já Duma. 3. A pokud byste chtěli, tak klidně i 2 nebo 1, ale myslím si, že to chtít nebudete, protože je to prdel. Tady na kálu do toho sloupu, tyjo. A to myslím, že chtít nebudete, protože je to zastaralá verze a jsou tam blbý kvalitky a tyjo, já vůbec nevím, kam jedu. Kam mám jet? Jo, takhle, já jsem měl úplně blbě, tyjo. To je strašně pomalý auto. Musím jet nahoru, po mostě. No jo. Takže jedem, no. Já nevím, já vlastně asi ještě nemám pistol, co? Ne, ruce žádný. Škoda. Mohli jsme si zastřílet. Ale já teďko nevím, jak se vystupuje. Myslím, že nějak, když kliknu pravým nebo tak nějak, ale to pak zkoušíme, teď to zkoušet nebudu, když tady mám misi. Já furt otevírám mapu, protože nevím vůbec, kudy mám jet, takže musím furt koukat, kam jedu. Je tady tma, to mě štve, ale dá se to přežít. Takže tady musíme vjet na ten most, ale doprčit. Mně upadlo světlo. Si děláš randu, že neuvidíme na cestu. Já jsem řidič, ty vole. No. Musíme jít přes ten most, už tam jedu na ten most. Dobrý. No. Teď jenom tady pojedeme po rovině, prostě po dálnici.
furt rovně, teda pokud to nenapálíme do nějakého auta. Potřeboval bych changenout auto, protože mi nesvítí světla. Takže tady nic moc neuvidíte, já taky nic moc nevidím. Ale doufám, že vám to tolik nebude vadit. Ale fakt mě štve, že když jsem to načítá, tak tam prostě něco křupe, já nevím proč, asi si načítají zvuky nebo tak nějak, já nevím. Ale je to jenom před načítání, to načte za chvilku, tak já doufám, že vám to nebude vadit. A teď jsem se docela rozjel a nechci to nikam nabombit, protože tyjo, já jsem blbej. To si děláš srandu, že jo? Děláš si srandu. Ach jo. Doufám, že to nebude od začátku. Oh my god. Tady musím znova ujet, to si dělá, já to přeskočím tohle. Zase musím ujet, no tak já rovnou pojedu jakoby k tomu baru, aby jsem tam potom jenom mohl jakoby zajet. Jinak jsem je už asi setřas, protože zajel někam pryč. Takže pojedu do toho baru, jakoby už cestou do toho baru tam pojedu. Uhni. Aby jsme to pak nemuseli dlouho nežít. Tyjo, to je staré. Jsem se převrátil, já jsem fakt kriplý. Na tady tu stranu, ne? Ne, na druhou. Setřásli jsme, ne? Či ne? Aha, on jsou asi tady, takže jsme je nesetřásli. To je kripl! Ne, nezabíjej ho, nebo to můžu muset dělat znovu. No, já rovnou jedu jakoby k tomu baru. Ale pokud nás nezabijou, tady ty kriploni. Hnusný, smradlavý, tyjo, abych jenom ani zabil. Nech toho. Proč je chtějí zabít, jo? Ach jo. První mise a už je to těžký jak něco. Ale zábavný jak ještě víc než to něco. Takže myslím, že hlavní nebourej do mě, debile. O bože. Ne. Failing. Oh boh. Neskočím. Teď mě dobře poslouchej. Teď failuju jak svin, ty vole. To je fakt creepy. Mojí creepy. Teďkom se budu snažit, aby nás nedohnali. Sice nás doženou možná, jo, ale já už nevím, kudy mám jet. Sice nás zase tady budou převracovat creepové. Ohni, ty seš fakt dement. Já nemám úplně nervy. Jo, že chci se třást. No, tak ale dělej, rozstřílej je už. Och jo. Ale teďko už to dojedu. Jsme skoro se třásli, doufám. Nesetřásli, oni nás dojeli, to je seru na ně, na mrdí. Ach jo. Já už si to nemyslí dodělat. No, já doufám, že se vám to líbí. Prostě. Ach jo. Do prd. Já jsem fakt kripl. Ne? Jeden je mrtvej. Já jsem tam viděl, on tam leží jenom z bokínka. Tak střílej, no. Říká ti, střílej, tak střílej. Ale oni už nestřílej po nás, protože asi už nemají stříleče nebo nemají náboje. Ty vole, jdi do prdele, nebudeš do mě už. To trápení pěkně. No, dobrá práce, zabili jste je. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Ano. Odvez gangstry do Salieriho baru. OK. Tady to hodím smykem. Bitch. A napálil jsem to do zdi. No konečně jsme se třásli, teď konečně už se nesmím převrátit, nebo už máně bych šel skočit z okna, tyjo. Dvakrát jsme chcípli, jednou zabili Paulího, nebo jak se jmenuje. Normálně horor. Ale teď už se nepřevrátím. Nebo už. To byl fakt hodně velký fail. Už takhle je to fail.
Ale ne, teďko už se budu snažit, aby se nepřevrátil. Přetřásli jsme je, to je hlavní. Ty vole uhni. Doufám, že nás nebudou honit policajti, to by bylo docela hodně blbý. Ještě přes jeden most potom a tam je už jeden bar. Je tma a to mě štve. Já nevím, jak se zapínají světla, ale asi nijak. Tady navombím do každého sloupu, do každého auta a do zdi, tyjo. To je sranda. Ne. Já potřebuji přestáme ten most. Já furt koukám na mapu. Ale já zase nemůžu, jinak bych se neorientoval. Já jsem měl zahnout až tam, ale to je jedno. Tady už jsou lampy konečně. No pačic. No, tady to. Tyjo, teď jsem nějak hodněkrát zmačkotal, tak to teď problikávalo. Ne. Tudy ne. Tudy. Nejezdíme náhodou pořád dokola. Vypadám na to, že jezdím dokola. No, já si myslím, že ne. Ale sam má jeden život. To bylo fous. To je docela jako... blbý, že má jenom jeden život. Moc nepochválí. Takže jdeme přes ten most. Já se furt musím soustředit na tu mapu, pak už to bude lepší, když nikam ho nebudeme muset vozit. Když pak budeme vozit ještě ty zákazníky, to bude o trošku horší. Ještě dlouho? Ne, kousek. Už jenom zahneme a jsme tam. To už nemusím ani koukat na mapu. No musím, ale to je jedno. Tamhle zahnu první zatáčkou, tak už to pojedu pak jenom rovně. Tady. No. Už tam skoro jsme. Pak budeme vozit ty blbý zákazníky. To je taky docela těžká mise, protože stačí jenom nabourat a on řekne zastav, jedeš jak blbec a já s tebou nepojedu a my se znova. Takže jsme u tady toho Salieriho baru. No, to bude další animačka, takže ji užijte. A jsme doma. Počkej tady, kamarád. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Pan Salieri ti děkuje stejně tak jako já a Paulí. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky. Že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bychom pro tebe měli i práci za slušný peníze.
Dobrý chlapi jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát dokupy káru a... V pořádku, chápu. Nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomily. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu kolik chtějí. Lepší být chudý a živej, než bohatý a mrtvý. Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji bude. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné. Tak. Zase to tu praská, tyjo. Nový načítání. Teď budeme dělat to s těma Pojďte mě ke zákazníky. kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. dej. Tamže? Downtown, to je tam. Ale jste mě zabil. Málem jste mě zabil, ani jsem mu ani neškrtal, já už jsem ho málem zabil. OK, když myslíš. Tyto zákazníci mě štvou, že mají furt keci, nemůžu ani škrtnout v auto, ty. Já jsem měl zatočit tam, ale to je jedno. Jeď. Plus mít keci. Ach jo. No to máme asi vody zase 4, ty. To je fajn hrůza. Auto, bacha. Bacha jede pravý řidič. Takhle jako řídím já, neumím řídit nikdo. Tím nemluv radši. Ne, takový driver, všechny jsem vysmykoval, ty. Super. Abych jim to tady někam napálil. Tak, teďka jedeme přes most. Tady hodíme smyk na most. I když to smyk nebyl, ale to je jedno. Tak, pak tady zavočíme. A budem tam. Tady napálil. Jo. Tamhle mám zatočit. Downtown. Okay. Hotel. Jdeme do hotelu. Ne, nejdeme. Jdeme do Down Street. Teda Down Street. Downtown. Down Street tady taky někde je. Smyk. Jo, hodil jsem dobře smyk. Jak to jedete? Ne. Policajti tady do mě nabourali to. Jsou to policajti, že? No, jsou. Jsou jedny. A jenom za to. Já jsem to do nich zase naboural. No, už ho tady vysadím. Už nejde jednoho. Mohl být keci. A mě čeká další zákazník, který bude mít další keci. Zastavte mi tady u schodu. Já se ji zastavím. Děkuji. Tady jsou peníze. Hra byla uložena. OK. Nastup si další zákazníku. Jste volný? Ne, Potřeboval bych hodit k nemocnici do New York. jo, Žádný problém. tak jedem. To je až tam nahoře. Tak to tady rovnou vrátíme a jedeme sem. No tak. A u nemocnice na nás bude čekat samozřejmě nějaká paní, která má ještě víc keců než ty chlapy. Ale když nebudu bourat, tak víc kecí nebude, ale jelikož je to Vůbec papíry? se mnou blbý, tak Ne do nemocnice. si bourat budu. Nebojte se, já řídit umím. Jo, nebojte se, já řídit umím. Doufám, že mě ty zvuky nebudou překřikovat, ale když jo, tak se to nějak pokusím upravit a dát to nahlas, ale přišel jsem si je hodně, takže Au! Máte vůbec papíry? ne asi. Snad se nebojíte.
Bez papíru bych nejezdil. No i když možná, ale já nemám. Pani, ona uskočí. Ona uskočí ke mně. Ona uskočí přímo mě pod kola. To je blbá paní. No. Teď tady zatočím. Napálím do auta Byl jsem v samozřejmě. nemocnici, ne do nemocnici. Je to jenom kousek. Takže už se snad někde nevyflákáme, nebo snad někoho nepřejedem. Že když někoho přejedem, tak on si chce vystoupit. Bych nechtěl, abych si vystoupil, protože bych tu misi fakt nechtěl dělat znova. Tady je nemocnice. Tam už čeká blbá paní. Tady to je. Zastavte mi před chodem. Však jo, co dělám? A jak to řídíte? Hej, chci zpátku. Hej, ti zastavím a držu. Díky. Tady máte peníze. No, já si myslím. Už jde, jině. To mám štěstí, že jste přijel. No. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Juliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jasně, Jak si přejete? jasná šéfe, jasná věc. Jedem. Kudy? Aha, tudy. Auta blbý. Aha, tady se nedá projet. Pak jdeme. Málem jsem ho zabil a ona by chtěla jít znova. Jedem. Drhu. Ne. Nemůžu jít po chodníku, protože bych někoho sejmul. Máme jet. Tamhle. Au! Jeďte opatrně. Dobře, pojedu opatrně, madám, jak se přejete. Ne! Málem jsem ho zabil. Chudák pán. Pane, nenabourejte do mě. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit. Ale umím, se ti jenom zdá. Víš? Se nemůžeš být jako královna. Tak, teď pojedeme za přes most. Až tady paní to vezeme do nějakého Central Islandu. Nebo kam? Jo. Central Island. A máme to vzít přes Guilal Bridge. Nevím. Tak. To jako kde je ten tvůj bridge, vole. Můžu být rád, že tam polezu vůbec a ještě si tady budeš říkat, kudy to mám jet, ne, ty vole. Já vůbec nejedu přes žádný Guilal, vole, bridge. Žádný totiž není. Uhni. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit. A umím. Ale ne tak dobře, no. No, to se stává, ho. Chtěl vidět tebe, aby si tam sedla. Bych se ani nezatočila, no. Frajerko. No, nechci takovouhle káru, to je pomalý. Jsem si dal tady nějaký, Ferrari pořádný. Ale ne, samozřejmě je to starší doba, jakoby, takže tady jsou jenom tyhle auta. Jeďte pomaleji. Drž hubu. Pane bože, jak to zase jedete? Normálně tak jedu. Se bojím, aby nevystoupila, protože jsem skoro u cíle. Ne, už nemůžu nic udělat. Nemůžu nic kazit. Teď bych tady někoho přejel, ne, tyhle. Ne, jsme tu. A ty co tady máváš? Já už tě nebudu vozit. Tady jsou peníze. Naschledanou. Naschledanou. Příště se uvidíme. Jak kroutí tou prdeli. Hej, ale já nechci už nikoho vozit. Dobrý den, nehodili byste mě do Hobokenu po pivaru? Samozřejmě, nastupte si. Tudy. Ježiši, zase zpátky. Já se zabiju.
Aspoň, že je to tady kousek. On nasedne do auta, už má keci. Kde je ten most? Tady. Tak pojedeme už jenom přes most. To je snad ten poslední, já už nikoho vozit nechci. Až ho odvezu, tak myslím, že bych to mohl ukončit. Nevím sice jak dlouho natáčím, ale myslím, že dlouho. A jestli ne, jestli to bude krátký, tak pardon, ale nezapsal si stopky ani nic podobně. Tady je blbý. Teď zase někam daleko pojedu, ne, ty vole. A což mi teď on řekne, aby jsem měl pomalu. Ne? Brzděte trochu. No, vole. Teplouchý. No. Tam. Proč po mě jdou policajti? Už nejdou, ne? No, už nejdou. Ale šli po mně, abych když tak zastavil a zaplatil bych jim pokutu. Přeci jsem zba. Opakovat. Tady jsou peníze. Nashledanou. Tak poslední, tady to odvezu a prostě už to ukončím. Ty jo. Nehodil byste mě do Jo, hodil, tak už si nasedni. Samozřejmě, nastupte si. Se můžu rozlíšet, když jedu v autě. To nevěděl. On jsem nějak nastavil, ale já to nechci. Nechci, pane. Já už nemůžu. Tak, jedeme zase přes ten most. Ach jo, tak pojedu pak pomalu, no, z toho kopce, aby mě nehodili policajty a aby tady ten neměl keci. Doufám, že mě zase nechytnou policajty, ty. Já doufám, že pak už nebudu nikoho muset vozit. Já doufám, že to je poslední, protože se to trošku nebaví furt jezdit s autem. Já už bych jako docela zastřílel, jo. To je větší zábava, zastřílet si. Vlastně zabrzdit, co? No, já už brzdím. Paní, tady nemůžete stát jen tak. Paní! Au, jak to jedete? Drž hubu. Co jste to pro boha udělal? S vámi dál nejedu. Hej, chceš facku? Nebo jo? Já to ukončím, já nevím jak dlouho nahrávám sice, ale já to tady ukončím. Protože teďkom už fakt nechci ho vozit. Jsem se té paní ani nedotkal, on řekl, co jsem to udělal. No dobře, takže já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbilo, dejte dislike. A pokud chcete vidět mé další videa, nebo Stormovo další videa, dávejte subscribe. A pokud chcete, abych natáčel nějaký jiný hry, tak mi je pište do komentářů, pište komentáře, jak se vám video líbilo. Já se s vámi tedy loučím a čus.